Jo, tak se půjdu napít, tak třeba prostě limonádu, tak, mňam. Ale svině je nabíla. No, protože mi tam zapadl tma jak v prdeli, já tam zkusím chytnout, jo. Tak pojď ty svině z Kauflandu, já tě dostanu. Co je? Ježiš, jaký cigani nás vykrádají. A dost, já tam chytnu prostě rukou, tak. A tady se s tím nechá. Tak já vás vítám. No to si ze mě děláš prdel, ty já se ani nemůžu v klidu napít a ty mi to hodíš tam. Mňam. Na co čubíš? Ježíš, mě se napad. A to hodím takhle dolů. No tak to si moc nevyřešil, ježíš to píchá, jo, ježíš to musíš s čínskýma vidličkama. No, vem si to, ježíš. Ty ono nám to demoluje barák. A dost. To má v prdeli. Pane bože. A teď ti ukážu receptální hrušky, dívej, vezmeš tady nějakou toto, tady to zalepíš, no, tohle vyhodíš z okna, dáš tam toto, tam dáš marmeládu, vyhodíš, tak a teď se přesvědčíme, co je za tou ledničkou. Ježiš, fuj, tam jsou hovná cibule. Pane bože, nedívej se na to je moje, tak. Tak a teď sleduj, 3, 2, 1. Jo, mám ho. Ježiš, ho tam zapadl. Tvé podež mi, jinak ho zabiju. Já si dotknu svých sedaček, pane bože, ne, fuj. Tyhle, ježíš, fazolová polívka, jej. Fuj. Tyhle, gratuluju. Tyhle, já ti dám gratuluju, teď ukážu. Tyhle, Kung Fu Kaufland. A dost už tě sedu, ty zasraný vršku červený z Kauflandu. Pojď sem, ty hajze jeden. Ježišmarja, já si budu muset vyhejbat. Ty už je tady rychle. Tyhle, kde jsi ty hajze červený? Tyhle, on vypadl ven? Co je všechno v pohodě? Tyhle, to je smrchavé, musím se na to nachlastat. Co je? Je dole. Ju. Tyhle, kde je? Já nevím. Počkej, já mám nápad. Jsem koupil včera v Mountfieldu tady toto a sleduj, jak to řeže. To je něco. Ty vole. A teď sleduj. Ty vole, to jsem nechtěl. Ty jsi mi rozbil okno, já tě zabiju. No pojď sem, ty hajzle. Ty vole, ono to tady není. Samý bordel. No, okno rozbitý bezva. Jo, i druhý okno, tak to si děláš srandu teda. Počkej, já mám nápad, dívej, to letělo sem a potom takhle ven. Vidíš tam něco? Ne. Jsme totálně v prdeli. Ježíš, já mám nápad. Jdem si zahrát golf. Cože? No nečuma, pojď. Tak, teď ti ukážu strike. No nečuma. Dívej, sleduj, takhle to spadne, no nečuma, dí, nazdar. Tak, a teď sleduj strike. No to chci vidět. Jo, tady seš ty, Kauflandáku. Pojď sem. Ty sviňo, jedna mrcho, jedna falešná, já ti ukážu. Teď ukážu chvat. Tohle to živý, ono se mi to chláme. Pane bože, já se na to nemůžu dívat. Ježíš, žebřík, rychle, tyhle, žebřík na něj. Teď sleduj, jo. Jo. Pane bože. No, je to totálně v prdeli. Ty teď sleduj, pojď sem, tak. Počkej, já ti tady podržím ten strom. Tak, tady udělám smyčku, tak. Tady vezmu nějakou žili, kterou jsem tady našel, jsi připraven, OK, like. A bam! Já jsem si asi nabral koule, ježiš, to je bolest. Jo. Tě, ono je to asi tady. Jo, stává, je to tam. Je to tam? Sláva, konečně, jo. A teď mu dej pořádnou do držky, ježiši, pane bože.
Ježišmarja, já se na to nemůžu dívat. Jej, skáčej. Asi se udržím, jsem moc tlustý. Pane bože, to bude rána. Už asi spadnu. Ty vole. No, bezva, ty vypadám jak cigán, fakt bezva, no. Tak, to v tom komínu všechno bylo. Hele, ještě to radši prohrám, kdyby jsme tam našli nějaký to. Jo. Tak. Víš tam něco? Ne, nic tam nevidím. To byl jenom kámen. Ty vole, já mám nápad, sleduj. Ty vole, tady mám šťávu, ty vole, já to potom poliju, teď sleduj, jo, tady to takhle hezký tak, teď to tady hezký vyliju. Ty vole, je to vršek. Hustý, konečně jsme toho dosáhli. Jo, jsme dobří. Já tady si to vem. Ty vole, to je fakt hustý, my jsme to dokázali, super. Cože, to si děláš? Ne, tak to si děláš, prdel. Ty jsi úplně vymatlý. Zastřelte mě, prosím vás. To je potopa.